vás vítám u dnešního videa. Já jsem Sofie a dneska budeme dělat... A já jsem Katka, kdyby vás to zajímalo. Dneska budeme dělat s mojí maminkou, Katkou. Je to video, který se jmenuje. Jak se jmenuje? No jak se jmenuje to naše video? Takže máme tady kolo štěstí a budeme vyrábět sliz. Tady jsme si napsali různé věci jako... barva, stříbrné lepidlo, zlaté lepidlo, barevné kuličky a tak dále. A všechno máme tedy tady. Tady máme lepidlo, teď jsme si nachystali, průsvitný. A my můžeme začít. S tím kolem štěstím budeme točit 10krát a budeme mít různých 10 ingrediencí, které tam dáme do toho našeho slizu. Tak začni, Sofi. Jupi. Jedeme. Co tam je? Co tam je? A barvivo žluté. Vež mi žlutý sliz. Jupi. Výborný. A až na konci to budeme moct. Až na konci to zamícháme, aby jsme věděli, co jsme tady uvařili. Tak, co mi rád, to mám já. Něco hezkého, prosím. A pěna na holení. No tohle se začíná. Šik. Krásný. A co tam má Sofie? Co tam mám? Barevné kuličky. Jupi, to jsem právě chtěla. Dám tam trošičku. Vždycky se může přidat, ale nemůžeš ubrat. Je. To jak tam dám. Tak a já. Co tam budu mít? Něco hezkýho? Něco hezkýho, prosím. Co to bude? A, červené lepidlo. Je to hezký. Tak. My to zatím máme strašně radši. No to jo, no. Výborný. Tak, můžeš ty. Ještě nebudeš míchat, až na konci. Co tam máme? A, barvivo žlutý. No, budeš to mít jako hezký. Co tam mám? Červené lepidlo, aha. No tak ty pošlu zkažlute, já mám červené. Výborně. Maminka je silák. A co má Sofinka? Co má? A máme tam... barevné kuličky pro směnu. Cože? Co to bude můj sliz? No tvůj sliz prostě bude žlutý s barevnýma kuličkama, já to tak vidím. Ale já budu mít, no. Tak já jedu, hop. Co tam máme? A zlatý lepidlo, no výborně. Pro změnu. Tak hop. Jupi, můj silák, to zvládnu. Co tam máme? Růžové kuličky. Cože? Co mi kuličky, vy? No budeš mi kuličkovej sliz, bude nádherný. Já se trošku ještě dělám kuličkovej sliz. Tak a co tam máme? Barevné kuličky. Tak já budu nadejchaný s barevnýma kuličkama. To je jaký dobrý. Doufám, že dostanu tady ten activator, protože jinak to moc nepůjde. Activator. Tak, můžeme. Activator, prosím. Activator. Bravo! Co to mám já? Ano, červená barva.
Takže to bude červený. Tak ty. Co tam má, Sofí? Co tam má? A, barvivo žlutý. Tak to koně. Co tam má, Linka? A, aktivujte, výborně. To jsem potřebovala. Já bych to ten sliz nezvykne. Obě dvě podnice. Já strašně chci ten... Tu pěnu nahoj. Jsem to přijala do krtečku. Pěna na holení. Tak si ty pěna na holení a jako půl naposledy. Ona si minulé dala strašně moc, tak se zapamatovala, viď? A poslední. Co tam mám naposledy? Červené lepidlo. A, tak to už jsem tam dávala, to já si tam ráda přidám. Můj taky červený. Tak, ty konstruji ty poslední. Je to úplně jedno, co tam můžu dát. Aktivuj. No, tak to dává stejně. A teď je ta nejlepší část. Že jdeme to zamíchat. Mícháme, mícháme a přitom vaříme. Co to je za barvu? Vypadá to jako mléko. Je to mám hezký. Mami. Co to je za barvu, lidi? Taková divná. Já to mám hrozně hezký, já to mám takový jak jahutkový. Jahutkový se třpitkama, až ty kuličky barevní v tom. Já to mám jako... No já nevím, Sofínko. Jogurt. Vypadá to tak jogurt. Víte, jogurty, jak jsou s těma kuličkama, ty děti, víš? Tak to nějak vypadá. A já končím. Já mám tady to. Já vždycky vyrobím takovou hloupost. Vidíte, ono to strašně lepí a pak to ještě s tou posilou. Já ho mám jako dobrý. Wow. Maminko. Já mám hezky. Ukáž to, mi to nemůže být tak hrozný. Ukáž mi to. Ježiši. No, vypadá jako bílý jogurt s kuličkama. Já to pomenuju koní, krabinka koní. No. Ne, krabička, krabinka. Takže můj sliz vyšel takový krásný červený se zlatýma třpitkama a jsou vevnitř ty fondy, ty kuličky, polystyrenový. A je hodně stretchy. A myslím, že se mi hrozně moc povedl. Ukáž na kameru. Wow. Mám z něj radost. Z mojeho slizu. Teď ho popiš ten svůj. Tady mám jednu krásnou kravinu. Tady ani není sliz. Má to vevnitř kuličky, který pořád všude lítají. A ono to strašně lepí a jestli chceš se s tím trochu hrát, tady to se stane a můj celý pokoj je plný kuliček. Podívejte se, jak má krásný maminka a já jí to chci vzít z ruky. A teď mám tady to. Ano. Ano, je takový křupavý. Tak, tady to je můj výtvor, tady vidíte výtvor Sofinky a vy rozhodnete, kdo je vítězem dnešního challenge. No, to je jasný. No počkej, třeba se mi víc líbí ten tvůj sliz. Musíš to prodat teďko. Jestli si myslíte, že můj sliz je vítězem dnešní challenge, tak napíšete hashtag jahoda. A jestli si myslíte, že se vám líbí víc můj sliz, podívejte se.
Doufáme, že se vám líbilo dnešní video. Nezapomeňte nám nechat like. A udělat odběr. A kdo si myslí, že můj slis je vítězem dnešní challenge, napíše prosím hashtag jahoda. A jestli si myslíte, že můj slis je vítězem, můj slis je vítězem, tak napište hashtag jogurtová kravina. Tak čau, do příštího videa. Čau, do příštího videa.